Takže ahoj lidi, zdravím vás u téhle hry, je to horor, je to v alfě a hlavně je to demo. Jedná se tady zhruba o to, že hrajete za malého kluka, který si dokáže sundat i snad péro z kapsy. A při lidi jakoby tohle je nějaká zhouba, či co to je? Nějaký zlo z vesmíru, nebo odkaď si? Za mikrofonem je zde Z12, ale a.k.a. Maser.cz. Příjemné sledování a není to moc dlouhý, takže to vydržte až do konce. Stojí to za to. Šulini a šulinci. Takže se probouzíme kdesi, už je vlastně vzhůru. A teď vlastně vzpomíná na to, co se mu stalo. Asi na EMU, když byla nádherná a nebyla radioaktivní. Podíváme se do skříně, tady právě můžeme sundat tu hlavu. Berte to jako, že vám se pokusím říct, takže nůžky, krabička od zápalek a metr. Tady běhá ta beruška, či co to je? Nebo vaginálůžka? Kterou musím dostat tady dole na ten bonbon u toho ohrysku, což se mi zdaleka poprvé nepodaří, ale asi na potřetí. Proč to trvá zhruba 8 nebo 9 minut, je to, že jsem to hrál na ostro, takže to musíte pochopit. To víte. Musím se brát. Berušku už mám. Pod postelí najdu potom... Co to je? Stonožka. Tady vezmu koště. S koštětem vylovím tu stonožku, protože má krátké ruce, ale velkou hlavu. A... To bude teď za chvilku. A s tou mouchou bude největší problém. Já bych řekl, že má krátký ocas, ale ocas se mu pod postel nevešel. Proč tyhle tři hmyzožerouti? Tady se hezky smažím. Tak co, když je tma, tak si musí člověk posvítit, že jo, lidi. S tou mouchou je problém. Vy tady, jak je ten přetržený kabel, dole. Teď pavouk. Ten moje stará přijela z dovolený a nechce mě pustit ven. Tak ten kabel... Jeho se musíte dotknout a ta moucha musí být pod tím světlem. Pak to usmaží a ona spadne dolů. Až projdu přes dveře, tak demo končí, ještě tam bude supláckej nosalo pičus. Který vyleze tady z jiné dimenze, nebo co to je, zkrvavené dimenze, v posteli místo deky tam bude červ. Ale ten co pálo nosálec, pičus, tak ten je fajn. Tak sperma, vem si ho ještě jednou, jak mu to lahodí, že? Takže já už do toho nebudu kecat, dívejte to až do konce. A... Děkuji za shlédnutí, či like, čau kili.
I don't know.